Je do piče, kurva, teď jsem to... Já se smůlu už, já jsem prostě utek na startasy. Takže mám srandu na rozdávání, jak vám tam jednu nechám. Ani. Ty zmrde posranej! Chceš do píče. Tak se kurva děláš ze mě jenom prv. Neudělaj mi nic, protože jsem absolutně neschopný. Nic jsem si neudělal seru na to. Bohme, až tam dojdu, jak mě zbuďte, jo? Ono. Já se budu muset laskat. No to víš, že jo, kurva. Pičo, dělá se dva a najednou vyletí třetí, protože se tam za jenom zrovna stoupnul, vole. Star si, ty mě nic netrefí. Kurva! Nic tu není. Oni. No to víš, že jo, já jdu zpátky a najednou to prostě nepřestává. Jako kámo, dělá si to ze mě prdel, nebo mě prostě nechceš pustit, ty uchyláků? Do píče, kurva! Nic. Tak to musím udělat z druhé strany, do píče, už na to fakt nemám náladu, vole, seru na to, no. Dal jsem pecku, neubral mi to ani hovno. Udělat z jedný a z druhý, už na to nemám cheat point, protože na to seru, na to chci dohrát, se mi to nestíhám za čas, který jsem si stanovil, do píče. Hajzlu.
No uděláme nic, protože je pomalej jak nemůžu. Nasar si kurva do piči. Pak nebudu lítat dopředu a dozadu, jak někdo to. Tak je to jedno posraný velký bludiště, ty vole. Konec je strašný, sorry, jako celá hra je úplně skvělá, ty vole, ty poslední dva levely, abych je úplně vytáhl z té hry. Úplně mrdá ty dva levely. Engineering. Access denied. Key card required. Dobrý, dobrý, já jsem šel do špatných hodin. Já nespím. No konečně ty vole, já mám chuť to jenom projít, protože tady už je to fakt. Kalt. On se zasekne negro od ty dveře zase. Píčo vole, už je to fakt jebe vole. On prostě nemůže chodit vole, aniž by se nalepil na nějakou posranou píčovinu vždycky někde. Jsem přestal hledat věci a začal jsem se všimat ten dolažu. Vyskriptovaný zmrdi, táhněte do ajzlu. Tak, mu to prošli. Tam zapomněl kartu, soráč. Jak bliká vedle. Nemáš tu tvoji posranou kartu, dostaneš si třeba do prdele. A, poši. Vlastně jo, možná přijdou ještě teďkom. Barevný. To byla smrtící chyba, protože on zůstane dole a já ho nemůžu vyndat. A, btv, já jsem nemám mít. Jo? Když použiju raketomet, ublížím se, když udělám cokoliv jiného, ublížím se. Podáč. Tak se kurva vyber! No, víte co? Ne, to je zrovna špatně. Kámo, se to nejsem schopen řešit samopalem, tak už neudělám. Ty munice mám úplně vykotlinká, káno. Kurva, co je ty zmrdé? A ser se do piči.
Pressure release enabled. To znamená co? Můžeme do druhého patra, vole. Já mám draka, vole, za sebou. No, další lekre je za mnou, ale uhni. Jsme tamhle v chodbě další. Já chci projít k telefonu, dámy a pánové. Já chci projít k telefonu, vole. To je jediný, co chci. To je naskriptovaná buzer knedličková sračko. Kurva. To je takovej analfabet do píče tady to. Do piči někam! Strašně hyperaktivní na všechno, vole, ale najednou když chce, tak nemůžeš. Kurva, zlom si nohu, ty vole, dělej. Ne, nepůjde se mnou na výlet, jsi moc malej. Sprostej a drzej. Nevím, ono to vyšlo. Tak, všechno co je, tak já jsem tady našel kartu, to je všechno. Jdeme dolů. Já dojdu k telefonu. Jenom dojdu k telefonu. Tak, skákej. Je úplně jedno, kolik to žádné nábojů, teď už to prostě projdu. Bebište do prdele. Analfabet, ty vole. No padne až potom. Nejseš na pořadí, do prdele. Je do hajzlu, kurva, zhebni. No to víš, že jo, pánu mi skákat, seru na tebe do hajzlu. Mrdám tě, to víš, že jo, mi skákat, já taky. Kurva, nemáš tě posraný pistole. Access denied. To nevím, jestli bych v téhle fázi hry měl, dámy a pánové, jako náladu patlat munici na nějaký lidi. Aby mi z toho padla nějaká lékárna. Která nemáme. No, tam co, byla deskriptovány znova. Tam
Myslím, že tady někde ještě tady nejprve tady. Já mám za to, že jedna stěna je falešná, ale nevím, nebudu to ani hledat. Kurva, sami všechny zbraně, pičo, navalte posraný pistole, vole. Kurva! Sraný pistole, ty vole, dá mi to všechno, kurva, jenom ne to, co chce, vždycky do hajzlu. A co jsem kde zas otevřel? Kde mám zase co jít hledat? Je tak nudná hra. Sorry, tady ten, tak ten konec je úplně strašlivý, vole. Je to hovno. Ne. Mám jít semka, ty debelé. Kurva, tak se ze mě děláš úplnýho píču, ne kurva? A ser si ty zmrde posraný, vole, nebo šetřím moneci, pa, kam jdeš? Nikam nejdeš. Jsem jako rozbil já, jo? Jako pičo, jak si mám asi vzít tohle, když mě to ujebe? Tak jo, musíš si to vzít, aby tě to jeblo, jo? Ne, já se k té munice nedostanu, a nasar si.
No jasně, to víš, že mě to fouká tady někde do ksichtu, vole. A drž hubu, co na to řekneš teď. Jde do piče, kurva, byl se aj zadu. Kurva, neser mě, vole, do piče. Dobře, buzeranti, chtěli... Jste to sami. Naser se, pičo, odpluj. Access denied. Access granted. Ty skurvená mrtko. Je do prdele, kurva, jo, zmáš jsem to, aby ses neposral, vole. Skurvené nulo do piči, kurva, nával... Běž do prdele už! Vlastně pán je nesmrtelný! Kurva, dáš mi do piči něco, co se dá kurva použít, nebo je všechno prázdný do piči? Je neschopný vemenádor, vole, pičo, zastřel ho. Mrtko! Pičo. Kurva, nech tam to, co jsem měl, kurva, navolený a nešahej na to, do píči. No, tohle to rozhodně nebylo, analfabeté, píčo. Kurva, dej tam moje... Kurva, najdejte, skurvaný... Zmrde. Naser si už, kurva! Čo ani tou bazukou, pičo, nejde rozstřelit? Nabíj do píči, dělej! No tak takhle budeš na mě kurva drzej, hajzle.
Osvětle mi teď, zmrde. Můžeš do piče skočit, nebo se na to úplně vyser. Nudná píčovina. Jdeš do piči, než on se navolí zbráno, tak se štuškej, debile. Pičo, kurva. Se opé tady buzerán, vole. Schopený ze mnou po čtyřech ranách, ty vole. Mi pičo, řekněte, že stojí daleko, vole. Uchvatný mrtě, dělej. Bezkurvená nula do piči. Ne, tam někde teleportuje, já na něj kašlu úplně. Sorry, já na to úplně mrdám. Jako řekneme, je jediný člověk, kde se vzal, vole. Je do prdele, kurva, nasar si. Do piče. Ale tam není, protože je neschopný vůbec něco dělat. To mi zase bude měnit všechny zbraně, jenom ne ty, který mám. Vole. Už jo, když se udělám posraný. Jo, když to kurva chce vyvolat systematicky, tak na mě plně celý kom mrdá, vole. A když to pičo chce nasrát, tak mě tady bude pičo spamovat všechno, co najde, vole. Kurva!
Access granted. Najdeš kurva něco, co má náboje? Kurva, kam zase jdu do hajzlu, tak teplá slačka do hajzlu dělá. Skurvená nulo do piči. Sračko. No jasně, to může umí skákat, já ti to věřím. Mrtko! Ne, vyskriptuj se co chceš, vole mi do hajzlu. To je skurvená nulo! Už se suklidnil zmrde! To je skurvenej nanozmrde. Dělej do piči, ne to máš. Ničo značí, je to uchylé. Kurva, otoč se na něj do hajzlu. Kurva, posraný negr v zbrdi. Kurva, tam dej kurva pistol, zbrde. Vás udělám bomba, ale to úplně ne, no vole, dělej. Tak, jenom že to není konec, tahle mise je prodloužená a tohle není konec. To není konec. Replay, uchodci jsou pryč, Betty je připravená k úletu. Dobré, uvidíme se na lodi, Betty. Replay! Jseš píči, jseš na to sama, já na to seru, já jdu do Betty a seru na to. Replay. Tak tohle teda poslední mise, to je úplně poslední mise. Sorry, dáme panové, já už na to nemám čas ani náladu, vím, že to stejně neuložím. Že na to stejně nekouká. Dáme panové, snažil jsem se celou hru, já to teda vím, ale to je jedno. Jo, já mám úplně nula. Pane, mě už to mi nebaví, sorry, já jsem fakt unavanej po těch 12 hodinách, mám to plný zuby.
Helej kurva, zmáči to kurva. Píčoviny, vole. Stále to normálně. Je do píče, kurva, nesar mě, uchyláků, se nimi jste udělali, protože seš teplej někde. Už se mám tlačítko na rychlej souboj. Čoviny, vole, uvízaný. No, takže nejde zastřelit čtyřma ranama, je to... Dement, vole, prostě. Tohle je další komplikovaná část, on musí prostě nabít trepino, a ne moc. A, ne moc. No zabiju, ale to k ničemu. Takže. A kdo to nezabije za celou dobu? Tady je 40, jo? Packa. Ale dámy a panové, sorry, já se omlouvám všem, nebude to prostě, už jsem to stejně skundil sám. Chci dostat pěknou pecku, jako podržet a pustit, stejně jako se samopalem. Jo. Tady je kouzlo, když nemáte věci, tak on se vám vyskočí do zdi, tak jo. Jen do píče! Přesně jak to. Já to mrdám, já nemám ani saving, já to normálně projdu tak, jak to vidím. Tam je totiž zeď a on skočí přímo do té zdi. Takže pokud nemáte munici a chcete šetřit, což teda nemáte, protože to, tak on skočí semka a skočí semka někam. Zůstane tak jako ve vzduchu, jakoby ve vzduchu zůstane, já neudělám vůbec nic. Non-human presence detected. Píčo, já tam ani nedojdu nakonec, vole, co je? No mi to restartuje úplně celou misi, za Christe pana, ty píčo, to je dobrý dvě hodiny zpátky jako let's playe, sorry. No, tak s touhle complete play asi zatím neudělám, to je zatím mimo moje síly, dáme panové, myslel jsem, že to dneska spláchnu, asi to nespláchnu. Já jsem tam nechal kurva pistol do piči.
Human Presence Detected. Tak mrdá, že jsem hodinu od cíle, dáme panové, vysloveně jsem hodinu hraní od cíle, já na to nemám náladu. Já na to fakt nemám náladu ani, sorry. Pěkně v klidu. Tam aspoň dojdu, vole, když... Vole, nepodvádíš mě do té do piči, kurva, běž do hajzlu, ty zmrde posranej, vole. Mrdám. To nemám ani ukružený, vole, mrdám. Sarem na to, dáme pánové, já jsem vyřízený dneska. Se půjdu najíst. Omlouvám se vám všem, že jsem byl takový vulgární a upřímnej, až to bolí. Sorry, necháme si to na jindy. Ani komplet play, neudělám ani komplet play, protože mě to fakt vytáčí. Tak, uděláme to někdy v klidu, pokud se chcete těšit na mě a chcete se dívat, tak já plánuju zase někdy hodně brzy, uděláme speedrun. Ano, já se mučím málo, tak budeme dělat speedrun a bude to Resident. Tak ten bychom snad za 4 hodiny do 5 hodin bychom to čistého času mohli zahrát, tak uvidíme. Já to jenom projdu. Tak se mi teda, dámy a pánové, krásně. Dneska to nevyšlo, sorry, dneska to prostě nevyšlo. Snažil jsem se, jak jsem mohl. Jo, na nějakých, do nějakých 7-8 úrovně to šlo pěkně, pak jsem to začal sám kazit. A bylo to jasný, tak. Mě mrzí, že jsem teda dneska nesplnil to, co jsem se sám vytyčil. Doufám, že vás hra samotný nějakým způsobem baví. Měli jsme s tomu krásnou českou diakritiku, češtinu, českou lokalizaci. Užel bez diakritiky, to nevadí. Myslím, že na PlayStationu je to víc, než si můžeme přát. Mějte se, dámy a pánové, krásně. Já zase u něčeho zábavného. To nie je, to já jsem jenom zapnul. Teď jsem nemusel, tak. Sorry. Sorry, že to dneska, dámy a pánové, nevyšlo, mějte se krásně. Děkuju ještě jednou všem, kdo jste tady byli. Děkuju Rumpejovi, Daryl Kolván a Vítok z Pochvy. Jsem opravdu rád, že jste tady byli, jsem velice rád, že jste mě dali follow. Doufám, že se někdy vrátíte a někdy budete taky koukat. Tak, někdy budete moc koukat, budu zase hrát, možná taky budu hrát, tak se do té doby mějte krásně, čau.